Když jsem šel na ten zápas, tak jako nezvykle bylo asi minus 5 a já jsem si nechal krátký triko, tak možná, že taky trošku to tomu nahrálo, ale nechci jako spekulovat, nemůžu říct, ani doktoři mi tady o tom nic neřekli. Pamatuju si vlastně ten poslední sprint, potom, když se mi zamotala nějakým způsobem hlava, když jsem se vohnul a pak mě vedli jakoby k lajně. Tanice jsem se probudil asi dvakrát a ještě dvakrát jsem omdlel. Tam se mě doktor ptal na nějaký určitý data, kdy jsem se narodil, telefon na moji ženu, což si je zajímavý, že si ho normálně nepamatuju, a tam jsem mu ho řekl. Já jsem potom absolvoval určitý vyšetření znovu ve Vinohradské nemocnici a tam mi to naznačili nějakým způsobem, že to je kardiomyopatie. Potom jsem se dostal k doktoru Palečkovi do VFNky na Karlovo náměstí a s tím jsme se dohodli nějakým způsobem, že mi aplikujou nebo udělají ten takzvaný budík, jako abych byl nějaký štěný. Právě jsem byl úplně v pohodě, což je na tom zarážející, a až tou příhodou, co se mi stala, tak se začalo něco dít, protože musím říct, že jsem se cítil úplně normálně a nepocitoval jsem žádný slabosti, nic. A už vlastně, co mě pustili do domácího léčení z Vinohrad, tak jsem co první, tak jsem měl na trénink se podívat za klukama, protože jsem se na ně těšil a oni si myslím, že se na mě taky těšili a chtěli vidět, co vlastně se mnou je. Ale musím jakoby poděkovat Dukle, která se k tomu postavila čelem a pomohla mi. Ohromně mi pomohla. Taky proto jsem si ten strojek nechal dát, protože kdybych ho neměl, tak mi řekli, že nebudu moc dělat vůbec nic. A když si představím, že bych nemohl jít s dětma na kolo nebo je učit jezdit na kole, tak bych to asi nepřežil. Úplně vyhraněný cíl nemám. Chtěl bych tady pomáhat s víc věcma, nebejt jenom trenér jako mládeže. I když už jsem to tady zkusil párkrát, byl jsem na pár tréninkách, nebo pomáhal jsem vlastně asi půl roku jako asistent u mladších žáků, takže jsem to zkoušel a docela mě to bavilo, takže by to byla jedna z variant. Jako šíření tady té věci beru to jako nějaký poslání takový malý, protože lidi o takových věcech vědí dost málo, až začnou se o ně zajímat, až když to zasáhne buď to je, anebo jejich rodinu. Takže myslím, že by, jako osvěta by to bylo fajn pro děti i pro rodiče.